Ahojně, mé jméno je Matys a vítám vás u dnešní první části z nového let's playe na hru Stick War Legacy. Nebudu to nějak zdržovat, tu hru už jsem hrál, když jsem byl. No, už je to celkem dávno, nebudu to nějak zdržovat, jdeme rovnou na to. Já si to vždycky nežím, normální. Tady intro, já vám ho tam nechám. Kdybyte intro. Surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons. Called Ordor. Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way. Máme tady tutoriál a zároveň vlastně první, než získáme ten první národ, získáme meče. A doufám, že jste si užili intro, je to takové zajímavé, je to vlastně způsob z těch války. A jdeme na to. Tady ukazuje tutoriál. A je kompletně v češtině, když je dávno ještě nebylo. Dávno ještě nebylo, teď už je. Tak to musím se zvětšit. Musím si už přestupovat. A vidím, že posouvám to jakoby dopravo nebo nebo to posouvám obrovku. Takže tady mám. Zničím protivníkovou suchu. Tak víte, že už poměru. Tak víte, že už ničím tu suchu. Ajaj. Aj. A nic, já mám ta horninka. Postupem času si to budeme moci všechno vylepšovat, ale teď je to takové tak, protože ještě nemůžem. Tak bude to tady uvolené nějaké. A neutoku. Jo, jdeme na nějaké posoky. Sice jsem teď pohledal.
Tak. Šup. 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 Ještě jednou. Tak. To už je nějaký. Víte, že to moc dlouho netrvalo. Na další úroveň. Jsme dostali speciální pozor. Že už střílej. Už nám jdou po suše.
To co kus to Bička se lovila. Vyhráli jsme, přežili jsme, ten je stále další, musím ho narušit, pup a pup. A jdeme na další úroveň. Tak a svordvratové meče svordvratové jsou údajně tak ostré, že se nepřátelům otevírají rány, jen se na ně podívají. Zničí se tu svordvratovou. Tak. Tyhle už mají normálně meče. Tyhle už jsem nikdy. Ne, pardon, že jsem teďka nechtěl kolemovou, ale nemohl jsem. A tomu jsem měl jiný kolem, že tak ještě jsem ještě nachytaný do chvíli. Chvilku jsem jenom palcnul video, protože jsem se odpočil. Tak do mě volám. Ale každopádně jsem tady. Udělám si pár vojáků. Učetu jste zdišel, já mě něco na pozadí, tak to je tady kámoš. On je mě studiu. Na našem společném studiu. Zdrhal. A když tak, kdybyste slyšeli vrtačku, tak tady někdo vrtá. Nevím, kdo zase. Nějaký zase sousedí ves tak. Ach já. Tak musím vrtat. Tak máme další achievement, za to, že jsme zabili
Jasně, že jsme je zabili lukem. Pardon, že jsem teďka nemluvil. Nevím proč, já jsem zvyklý prostě nemluvit. To zvyklý nenatáčet, no prostě. Je to takový nezvyk, no ale to je jenom těch prvních videí. Potom těch dalších už to bude takový, už na to budu zvyklý, takže budu mluvit skoro furt. Takže se nebojte. No, každopádně se teďka stalo, stalo se to, že nám trošku zničili sochu, ale to nevadí, protože jsme se obránili. Právě jsme si udělali obří armádu. Teď bych vám aby bránila. Podívejte na to. Vidíte to, jo? Jo. To máme to konečně jsme to dali jsme to. A teď mi to ukazuje, tak víte, že máme mečíky, tak a zvýšíme si životy, tak no a tohle by bylo už asi konec pro dnešní první epizodu. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám video líbilo, zanechte like, popřípadně odběr a napište ten nějaký takový krásný komentář. A u dalšího videa čus.